Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr, a nebo i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes. Budu poprvé hovořit o změnách, které nás čekají v tomto kalendářním roce. Budu to mít rozděleno jako takový seriál. Poté pár slov o zavedení nebo nezavedení eura. Pak opakované varování před kyberzločinci, což se neustále opakuje. A na konci kauza ministra práce Mariana Jurečky. Jdeme hned na to. A začínám přehledem změn, které nás čekají v tomto kalendářním roce. Rozdělil jsem to do osmi kapitol. První kapitola Daně. Co všechno se mění? Tak, sazba DPH, tak jsou dvě sazby: ta snížená je 12 ta základní 21 V ní jsou například pleny, menstruační pomůcky, kojenecká voda, ku podivu, obecně e, balené minerální vody, e, to znamená vlastně veškeré pití, když to řeknu, pivo, či voda s citronem. V restauraci. Ve snížené 12% sazbě jsou potraviny, léky, stavební práce, kohoutková voda. Mimochodem u vodného stočného došlo ke zvýšení z 10 na 12%, když už jsme u toho. Nulová DPH je u knih. Daň z nemovitosti nebo daň z nemovitých věcí. Vzroste v průměru o 1,8 násobek, a bude to záležet a bude se to lišit v jednotlivých městech. Výnosy daně nakonec zůstávají obcím, ale obce zase přijdou o peníze někde jinde. Daně z příjmu právnických osob vzroste z 19 na 21 tedy o 2 body. Omezují se daňové zvýhodnění, například konec daňově uznatelného daru na reprezentaci do 500 korun v podobě tichého vína, aspoň něco. Firmy mají mající většinu transakcí v cizí měně mohou vést účetnictví ve funkční měně, jako je euro, dolar, případně libra. Zároveň v této měně vyplnit daňové přiznání, zaplatit daň. Spotřební daně z lihu a cigaret. Růst spotřební daně z lihu o 10%, u klasických cigaret rovněž o 10%, u zahřívaného tabáku o 15%. Zrušily se některé daňové slevy, například školkovné, a daňová sleva na studenta, slevu na manželku nebo na manžela může, může dále uplatnit pouze ten, jehož manžel, manželka, registrovaný partner se stará o dítě do tří let věku. Tak, příště budu pokračovat dalšími kapitolami, aby to na vás nebylo moc. Teď v návaznosti na ten předchozí, vlastně první díl v tomto roce, takové schrnutí, zopakování schrnutí, toho, co my tady žijeme, jaká, to jsou, jaká jsou témata pro lidi a co řeší vláda, mainstream a někteří novináři. Takže znovu, máme nejvyšší inflaci v Evropské unii, nejmenší ekonomický růst, kdy my jsme jediná země Evropské unie, která nedosáhla úrovně eh, ekonomiky eh, v předpandemické době nebo úrovně HD, výše HDP. Máme nejvyšší propad reálných me ze všech zemí OECD. Máme čtvrtou nejmenší předanou hodnotu, která se vytváří na našem území a e, historicky nejvyšší odliv dividend z České republiky do zahraničí, přestože tato vláda slibovala, že to obrátí. V tomto všem žijí lidé. Naši lidé, občané v České republiky. Já vám tady přečtu něco, co mi poslala e, jedna maminka, žáka. A musím říct, že se mi v té chvíli chtělo brečet. Vážení rodiče, píšu vám ohledně obědů pro děti. Během svátků došlo k mnoha změnám ze strany MŠMT a společnosti Women for Women, která obědy pro děti zastřešuje. Změny jsou hlavně finanční. Aktuálně jsme v situaci, kdy vás musím poprosit, abyste zaplatili obědy pro své dítě na leden, tak, aby v pondělí mohlo mít oběd. Pokud vaše děti na obědy aktivně chodí, zvažte to. Je tu velká šance, že se vám tyto obědy zpětně zaplatí. To ale nemůžeme slíbit. Doufáme, že se situace vyřeší dříve a budeme mít více e, informací. Je nám velice líto, tato situace, bohužel s tím aktuálně nejsme schopni nic dělat. Omlouváme se za vzniklé komplikace. To mi poslala jedna paní e, a ptala se mě, jak je tedy vývoj, kolik jde finančních prostředků z na tyhle ty obědy e, pro ty děti ze sociálně slabších rodin, pro ty, kteří jsou v exekuci, v insolvenci a podobně. Tam pod tím tlakem možná to trochu změnilo nakonec ty pravidla, nicméně množství těch peněz je tam poloviční. Mně to přijde úplně absurdní. Máme ambice tady kupovat jedny z nejdražších stíhaček na planetě a zároveň se tady bude řešit, jestli jsme schopni Zaplatit obědy pro děti, ne pro dospělí, pro děti z chudších rodin. Úplně, úplně absurdní, je mi z toho fakt smutno. No a, a mezi tím, to jsem vám tady řekl, co řeší mainstream, co řeší vládní politici, zavedení eura, korespondenční volba, manželství pro všechny. Připravil jsem to tady pro vás v takhle v krásném přehledu. Business teská prezidentovi, nasměroval zemi k euru. Druhý článek, komentář, otázka suverenity, prezident radí vyměnit korunu za euro. Tady, vláda podporuje zavedení korespondenční volby, z ciziny by se mohlo volit už příští rok, to je z 3. ledna 2024. Vidíte, aktuální téma, tím se zabývala vláda, budeme to řešit ve sněmovně, sněmovna bude paralizovaná. My se bychom řešili ty věci, které jsem vám tady řekl před chvilkou, budeme řešit korespondenční volbu. Přes 100 firm tlačí na fialu. Přijměte manželství pro všechny. Stát přichází o miliardy. Takže to jsou, to jsou témata mainstreamů, vybraných novinářů a části vládních politiků. A já se zastavím u zavedení eura. Pojďme se na to podívat loby. Já se k tomu určitě budu vracet i v dalších dílech, tak jak to téma tady bude se cyklit postupně. Nejdřív se pojďme podívat na tzv. Maastrichtská kritéria, o kterých se neustále hovoří. Jsou tři, v zásadě vlastně i čtyři by se dalo říct, ale tři základní. Což je soubor podmínek, za kterých ta jakákoliv země může vstoupit do té eurozóny. To znamená, pozor, znovu, jsou to podmínky eurozóny vůči České republice. Jo? My se teďka nebavíme o našich podmínkách ve smyslu, kdy přijde ta doba, že se nám vyplatí vstoupit do eura, do eurozóny a mít euro a zbavit se koruny. Jo, to jsou dvě rozdílné věci. Kdy my něco splníme, co chce eurozóna, a kdy naopak pro nás to bude výhodné, že tam budeme chtít. Jo. Tak, Ale tady jsou ta kritéria. První kritérium cenové stability, to se týká inflace. Míra inflace v zemi nesmí překročit průměrnou inflaci tří nejvýkonnějších ekonomik o více než 1,5 procentního bodu. Kritérium konvergence dlouhodobých úrokových sazeb, má úrokové sazby srovnání, dlouhodobá nomi, nominální úroková míra nesmí přesahovat o více než 2 body průměr tří zemí eurozóny s nejnižší inflací. A poslední je kritérium udržitelných a zdravých veřejných financí kde je jednak míra rozpočtového deficitu, to jsou ty 3 to je neustále se probírá, a míra celkového zadlužení nesmí překročit 60 HDP. Tak a u toho bych se zastavil, u tohohle bych se zastavil, mimochodem potom poslední kritérium je stabilita devizového kurzu, to jsou ty dva roky, že jste navázání v tom systému RM2. Tak a po tu dobu nesmí dojít k devalvaci. Tak a teď se vrátím k těm 60%, DP, 60 HDP, ta míra zadlužení. A tady už uvidíte, že vlastně ta eurozóna sama o sobě žije ve lži. Jo, to je úplně neuvěřitelné. Tak 60% celkového zadlužení vůči HDP je podmínka vstupu do eurozóny. No a teď se podívejte, jak jsou zadlužené jednotlivé země v rámci Evropy, v rámci Evropské unie a v rámci eurozóny. Tady jsem to vytáhl z Eurostatu. Nahoře Řecko 166,5%, Itálie 142%, nebudu to všechno číst, tak si to můžete projet. Francie, Španělsko, Portugalsko, Belgie, Kypr, Rakousko, Maďarsko, Finsko, Slovinsko, Chorvatsko, Německo. Německo je pod tou černou čarou, kterou jsem tam udělal, která dělí těch 60%, a pod tou čarou je, je Slovensko, Malta, Polsko. Rumunsko, eh, Nizozemí, Česká republika a tak dále. Takže my jsme v této chvíli pod tím 44,3. My to splňujeme. A my chceme jít do uskupení, kde většina těch zemí to nesplňuje. A já jsem vám tam schválně vyžlutil ten řádek, který říká průměr zemí, 20 zemí eurozóny. A ten je 90,3. Takže průměr zemí eurozóny, jejich zadlužení, je 90,3 ale podmínka vstupu do eurozóny je 60. Takže my musíme splnit podmínku, kterou v průměru nesplňuje ta samotná eurozóna. Já nevím, chcete vidět ještě víc, když se bavíme o té ekonomice? Ne, tohle to je politické rozhodnutí. Tak, tolik jsem se takhle tady nechal uníst a rozčílit a my jdeme na ochranu spotřebitele. A dnes opět o kyberzločincích a jejich fintách, jak dostat ze spotřebitelů, z lidí peníze. Mám tady pro vás dva odkazy. V tom prvním, což je docela dobrý, je to na novinkách, to si Puste, kdy další oběť kyberšmejda dělala hloupou a vlastně nahrála, nahrála celý ten hovor s tím dotyčným člověkem, který se jí snažil který se jí snažil vnutit, poslali nějaký odkazy, aby někam šla, něco si stahla. Fakt si to puste celé. Ona to nakonec ukončila, že se jí rozbil počítač, že to nejde a tak dále. Ale jak tam vidíte, zrovna tady to bylo teda rozpoznatelné hned v první vteřině, jo, kde on jako špatnou češtinou tam se jí snažil něco vnutit. Jo. Ale je fakt dobré, vidíte, tady to někdo fakt nahrál, se z tohohle z toho poučit. Ten druhý případ, ten je smutnější. Tam o celoživotní úsporu přišel pán z Olomouce a dokonce, se, dokonce musí splácet nějaký úvěr ve výši 1,8 milionu korun. A to jenom proto, že nějaký podvodník eh, ho chtěl nalákat na investice do akcí společnosti ČES, což normálně můžete přes broukra koupit. Já to taky kupuju. Na to nepotřebujete někoho z vnějšku, kdo vám něco jako, jako nějak poradí, pomůže. Běžte prostě do banky, která to, to zprostředkovává, obchoduje a ten nechce dělat reklamu. A e, budete mít brokera, e-broker se tomu třeba říká, e, a, a, přes tuhle aplikaci normálně e, kupujete akcie, nejenom na pražské burze, záleží na tom, na co si troufáte. Mimochodem je to velmi hlídané, já tam třeba vyplňuju takový dotazník investora. Jo? A když to chci fakt jako rychle odfajfkovat, tak najednou mi píše, že když chci udělat nějaký obchod, že mi to nedoporučuje vzhledem k mým znalostem. To je fakt docela vtipný, takže oni to mají fakt, jako jsou chráněni, že když už jste v takovém systému, abyste ne nekupoval třeba nějaký deriváty, nějaké komplikovanější záležitosti, dluhopisy a podobně. No, tak já zůstávám pouze u akcí. No a tady někdo prostě se snažil tomu pánovi vnutit, že jako přes něj výhodně koupí akcie a to vůbec nechápu. Takže mu poslal zase nějaký odkaz, že propojí jeho bankovnictví s tím obchodováním na pražské burze. Pak mu řekl, že musí odejít pět metrů od počítače, protože ty systémy nějak jako nefungují a mezi tím prostě se dostal do jeho systému neuvěřitelný. Přečtěte si ten článek. Zase opakuju, varování. Tohle to jsou fakt blbosti, nesmysly. Jo. Tady, I tady je to jako na první, na první, dobrou poznat. Jestli chcete kupovat akcie, běžte do své banky, na pobočku, neřešte tohle online. Ne, všechno musíme řešit online. Jo, tam vám poraděj. Jo, ono přece jenom rozhodnout se pro tenhle ten druh investování, tak musíte pro to něco udělat. Znovu připomínám, 31. ledna budu pořádat velkou konferenci právě ohledně těch, těch kyberzločinců, kyberyšmejdů a jejich různých aktivit, a to i za přítomnosti policie, která se tomu věnuje a šetří to. Tak, pro tentokrát vynechávám politickou hyperkorektnost, aby to nebylo dlouhé, a důrovnou rovnou na dvojí metr, kde mám pro vás dva jako megakousky tentokrát. No a jdeme na ty dva megakousky v podobě dvojích metrů. Napadá mě tak, že od příště bych mohl dokonce rozdávat medaile. V tomhle tom případě nevím, kdo z nich by vyhrál, takže je to dělené první místo. První dvojí metr se týká průzkumu veřejného mínění. Jednou se tím politici řídit mají, po druhé nikoliv, po druhé se to promlčí. Takže tam, kde se tím řídit máme jako politici, manželství pro všechny, tím se argumentuje také. Také mimo jiné. Chce to většina lidí. Poslanecká sněmovna je konzervativní. Poslanci nevyslyší názor většiny. Tady mám pro vás čísla. Jo, zase jdeme po číslech. Ať to není dezinformace, že jo, aby mě tady někdo nenahlásil. Takže tady vidíte graf. Centrum pro výzkum veřejného mínění. Uzavřít cňatek, to je ten poslední řádek. Dohromady 58 je buď rozhodně nebo spíše ano. Tady máte k tomu i článek. Sňatky stejnopolavních párů podporuje 58% Čechů, ukazuje výzkum. Ještě větší podporu mají adopce. Tak. A my se tím máme řídit. Naproti tomu u přijetí eura veřejné mínění je proti, mnohem více než 58%, to vám teďka ukážu. Přesto titíž politici, aktivisté, novináři, Tlačí a najednou průzkumy a názory lidí je nezajímají a vůbec se na ně neodvolávají. Opět Centrum pro výzkum veřejného mínění, to má ta samá agentura, pro, proti, tak proti je 52, jsou, je rozhodně nesouhlasí, spíše nesouhlasí, takže dohromady 73%. Takže ten poměr je tady ještě mnohem větší. Pod tím máte i graf, jak se to vyvíjelo v posledních letech a tam vidíte, že kolem těch 73% je to posledních, řekněme, 10-12 let. Tam se to vůbec nemění. To znamená, že ta podpora je 70, nepodpora zavedení euro 73, podpora kolem 22-23%. Tady jsem našel, teď jak se o tom euru mluví, že jo, to jsem říkal na začátku, anketu čtenářů seznam zprávy v lednu teď. Z 3. ledna výsledek, ano, 23,9, ne 76,1, takže ono to vlastně odpovídá tomu průzkumu. A tady hlasovalo 18,5 tisíce čtenářů. A představte si, proč dvojí metr, že i to lze obhájit, že to vlastně je logický. To je za mě úplně neuvěřitelný. Jo? Respektive, já vám teďka ukážu, čím se to obhajuje, je takový ten náznak, že v tom prvním ti lidé vědí, o čem jako hlasují nebo na co mají mít názor, v, tom druhém tomu nerozumí. Tak, tady jsem pro vás vybral nejdřív příklady lidí z Twitteru a potom přímo i dokonce ministra této vlády. Takže, Tobiáš Míček, na obecné rovině přijetí manželství pro všechny je čistě pohled české společnosti v rámci eticko idelo ide ideálového přístupu ke světu. Zatímco rozhodování o euru nebo daních také, na základě hlasu lidů již nekoreluje s parlamentní demokrací. Jednoduše nejde o stejná témata, není stejný metr. Takže tady to máte. prvním se průzkumem řídit máme, v tom druhém ten průzkum vůbec se dělat nemá. Miroslav Stříbrný. Jestli v těchto tématech nevidíte rozdíl, tak už to samo o sobě něco vypovídá. Manželství pro všechny pouze narovná právo, tak aby platilo stejné pro všechny. Přijetí eura je věc na diskusi delší než je 140 znaků a na rozdíl od manželství pro všechny umím pochopit jeho odpůrce. Vysvětlení. No a korunu tomu dál, do slova korunu, Martin Vořák, ministr této vlády, zastan. Lidé euro nechtějí i proto, že neslyší od politiků rozumné slovo. Naším úkolem je národu ukazovat správný směr a přesvědčit ho o tom, že je euro pro nás dobré. Nikoliv jim přitakávat, že vy to tak nechcete, tak to nebude. Takže úkolem politiků je ukazovat správný směr, takže já bych dodal úkolem správných politiků. Já třeba zřejmě asi správný směr neukazuju, abych tak dodal podle slov pana Dvořáka a přesvědčit je, že euro je pro nás dobré. Takže to, že ten průzkum vychází špatně, tak je problém nás, politiků. Já jsem rád, že aspoň tam vidí, jste viděli ten graf, že posledních 10 let je to soustavně takhle těch, přes těch 70% odpůrců zavedení eura. Jo, že to není jenom, že by to zase hodilo na vládu hnutí ano, jo, která by to zavinila. Tady v tomto článku dokonce ten samý minister dvořák mluví o koruně jako o pidimněně. Koruna je pidimněná, každý si na ní troufne, říká ministr a lobuje za euro. Neuvěřitelný článek, si rozklikněte, přečtěte, myslím si, že se pobavíte. No, z kritiky a zastánci eura je to, je to z kritiky těch, kteří nechtějí euro a i, i zastánci eura. to mají opravdu těžké, protože oni už jakoby nevědí kudy kam, tak si ty důvody vymýšlí a nebo se s námi, co nechceme, euro vůbec nemažou. Tady Robert Neruda, manžel prezidentské kandidátky Nerudové, to dokonce připodobnil, že mít euro znamená být bezpečnější zemí. Chci, aby naše země přijala euro, protože to zásadně zvýší na mezinárodní bezpečnost. Státy, které mají společnou měnu spolu s pravidla z dobrých důvodů, neválčí. Takže my, přijmeme, my jsme členy Evropské unie, na to, ale zřejmě nám furt hrozí někde nějaká válka, proto musíme tedy přijmout i euro, aby jsme tomu jako zabránili. To už fakt dělají srandu. Poslední z tohoto tématu, dezolát Václaváku, dokonce všem nám kritikům na Twitteru kritikům em, přijetí eura poslal odkaz na žádost o ruská víza, asi aby jsme se přestěhovali do Ruska. Jinými slovy, Dřív nebo později uslyšíte, kdo je proti zavedení eura a vzdání se koruny, tak jede ruský narrativ. Vsadím se s váma, o co chcete, že to, že to bude vlastně tady ten, tady ten anonym to už naznačil. Tak, druhý, druhý dvojí metr je kauza Mariana Jurečky. Nejprve taková statistika které o to se do posud nikdo nezajímal. Za prvních 8 dní v listopadu napsal ministr Jurečka na sociální síti X, dříve Twitter, 13 příspěvků a nepočítaně měl odpovědí. Za prvních 8 dní v prosinci to bylo 8 příspěvků a mnoho odpovědí. Za prvních 8 dní v lednu, teď, to byly 3 příspěvky a 0 odpovědí. To znamená, on jakoby od té kauzy přestal komunikovat. Tady použiju slova Matyho Brendla, který si myslím, že to popsal úplně přesně. Minister Marian Jurečka 14 dní se snažil to promlčet, pak se omluvil, ale u té omluvil hal, pak mu na to přišli, že lhal a omluvil se po druhé. Tak si představujete v KDU ČSL, že se chová chlap? To si snad děláte srandu. Tak, to, že pan ministr nezrušil večírek pro zaměstnance MPSB, tak je možná chyba, ale zdaleka to není jakoby nejhorší. Ten, pri, ten, princip je v tom, že on k tomu fakt mlčel, měl 14 dní na to, aby si to promyslel, co řekne, pak něco řekl a ty věci se prostě nepřesné, lživé, prostě se vzájemně vylučují. V otázkách Václava Moravce, kde mimochodem měl oponenta, klasicky, neměl oponenta, z pozice opozice v poslenské sněmovně, řekl, já jsem dostal informaci o svolání mimořádné vlády v 17 hodin. Na mobilu, který jsem používal v tu dobu, jsem si zprávu přečetl v 18.26. V ten okamžik jsem na ní odpověděl. Okamžitě jsem dával vyjádření pro veřejnost na sociální sítě. Což je ovšem posun, protože původně přece říkal v tom prohlášení, který, který vyšlo v Blesku, že se o tom dozvěděl v 19. Blbé je na tom, a to máte tady další odkaz, že podle některých kolegů, ale o tom věděl už v 16 hodin, aby ne, že to o tom věděli skoro všichni, od, že byl informován od svých podřízených. To je tenhle ten článek. Kdyby ne, a teď já si říkám, co je horší, kdyby ne, tak člen Bezpečnostní rady státu se dozví o takové věci později než zbytek národa? Všichni prostě se to dozvěděli z médií, ze sociálních sítí, a minister místo předseda vlády by se to dozvěděl opravdu v 19. nebo v 18.26. Tak to nevím, co je horší. Že se to dozvěděl tak pozdě, tak tady nefungují základní komunikační linky lidí, kteří řídí tento stát, a nebo že se to dozvěděl včas a pokračoval dál v rautu a v akci a ve večírku, kam se údajně vrátil po tom zasedání, zasedání vlády. Jeho straniční kolegové se ho samozřejmě zastávají. Tady jsem našel například Tomáše Zdechovského. Ministr Jurečka se teď jako chlap omluvil v otázkách Václava Moravce za večírek. Řekl to napřímo bez vykrucování. Málo kdo to umí, to si fakt dělají srandu. Tak on 14 dní mlčí, pak to nějak vysvětlí, pak se ukáže, že to vysvětlení není pravdivé, pak se omluví i za to vysvětlení, ale je to chlap, málo kdo to umí. Politik musí mít sebe reflexy. Marian Jurečka ukázal, že ji má, děkuju. No, tak teď vám tady ukážu pohledu minulosti, jak reagoval minister Jurečka, tehdy předseda KDU a opoziční politik, když, když byl právě v opozici. Marian Jurečka. Rezignace je jediné možné řešení. Poslanec Hnilička by tak kvůli své účasti na narozeninové oslavě měl udělat u všech svých funkcí. Okamžitě hned rezignovat ze všeho. Mimochodem Milan Hnilička ze všeho odešel. Připomenu, že to samé stačila jedna zkuska a odešel i minister zdravotnictví Primula. Tady dál. Jana Mračková Vildumecová. Pokud je soudná, rezignuje. Prohlásil předseda Lidovců vyzval poslance ano, aby neměřili dvojí metrem <laughs> a zametli si před vlastním Prahem. Tady jeho odkaz na Twitter, tehdy já myslím, že když odešli jiní, tak by Jana Vildumecová měla odejít z vedení sněmovny. Buď sama rezignovat, nebo by mělo být projednáno její odvolání. Takže když byl, když byl Marian Jurečka v opozici, tak všichni měli za všechno rezignovat jednou Hnilička, jednou Vildumecová. Když se to týká jeho, tak je k sobě benevolentnější, včetně jeho kolegů. Umíte si představit, co by se dělo, kdyby se to týkalo ministra za ano? Po těch zkušenostech s Hniličkou, s Primulou a podobně, tak to už, by, to už by... Milion chvilek by už tady organizovali nějaké demonstrace. No? Teď je tady takový klídek a smrádek. Tak a my jdem na poslední rubriku. A aby se nám to propojilo s tím prvním tématem, to je, co všechno my dneska zažíváme, jak si Česká republika stojí, jak to vnímají občané, voliči, spotřebitele, tak jsem tady pro vás připravil dva takové komentáře, které to vlastně schrnují. To bude zábava. Alexandr Galba napsal takovou bilanci pěti koalice za dva roky v čele s ODS. Mínusy. Dva roky poklesu ekonomiky, inflace 30 až 35 zásadní pokles životní úrovně, nedostatek léků, zhoršení zdravotní péče, zadlužení země o 700 miliard, zvýšení daní. Plusy, občanka v mobilu, o tom budu mluvit někdy v těch dalších dílech, omezení vlastnictví médií, hodnotová politika. Já si myslím, že to celkem jako věrně popisuje to, co jsem říkal na začátku o, o těch reálných mzdách, inflaci. Dneska jsem třeba Výjimečně nemluvil o cenách energií, které u nás patří mezi nejvyšší a tak. No, a tady jsem našel, abyste viděli ten kontrast, v čem žije ta společnost a v čem žijí členové pěti koaličních subjektů. Martin Cvrček je mladý člen ODS, který se jal vtipně po zisku bronzových medailí našich mladých hokejistů 20 let dát takové srovnání. Podívejte se, medaile za Babiše nic, prázdno, nula. Medaile za Fialy, 2022 muži bronz, 2023 muži do 20 let stříbro, 23 ženy bronz, 24 muži bronz do 20 let, to, je to co bylo teď. Fiala versus Babiš, 4-0, zkrátka za Fialy je líp. Já rozumím tomu, že to je nácázka samozřejmě, jo, jako chápu to, ale to už, je, to už musí být skutečně zoufalství, to permanentní se srovnávání s Babišem, když vám tam nevychází vůbec nic, jo? nevychází vám tam ta Babišova drahota, ta inflace, která tehdy byla 5%, nevychází vám tam ceny energií, nevychází vám reálné mzdy, nevychází vám ekonomický nerůst, nic z toho vám nevychází, tak začnete jako blbnout s těma, těma, s těma srovnáníma a máte pocit, že to je jako hrozně vtipný. Kdyby to bylo opačně, tak by tak by si z takového člena hnutí, ano, udělali všichni jako legraci. Tak tady vidíte ten krásný kontrast. Na jedné straně nějaká zpětná vazba od člověka, jak vnímá fungování této vlády v polovině, a na druhé straně, na druhé straně jak to vnímá člen ODS. Tak, myslím si, že k tomu už není potřeba nic dodávat. A já se s vámi loučím a těším se opět za týden na viděnou, naslyšenou u dvojího metru.